Jsme Blaník. A hledáme zlaté české ručičky. V dnešních zlatých českých ručičkách to bude vonět dřevem. Zároveň to bude vypadat, že si trošku ohřívám vlastní polívčičkou, protože na lince mám svého jmenovce. Čestmír Slíva se jmenuje. Čestmíre, dobrý den. Dobrý den. Čestmíre, já mám pro vás jedno takové překvapení. Odkud jste? Jsem z Havířova. A hádejte, kde já jsem se narodil. Já doufám, že v Havířově. Ano, přesně tak. Nejsme my dva náhodou příbuzní. To nevím, že se to vážně netuším. Svět je velký a on nahoře není dobře. Přesně tak. Ale řeknu vám jednu věc. S motorovou pilou to rozhodně neumím tak jako vy. Rozhodně já to s motorovou pilou neumím vůbec, na rozdíl od vás. A zkoušel jste to? Ne. No, tak to nemůžete vědět, jestli to umíte. Dobře, někdy se potkáme a vy mě to naučíte. Čestmíre, ale teď k tomu, co vy tvoříte. Vy si s tou motorovou pilou opravdu hodně rozumíte, psala mi vaše manželka. Vy s ní tvoříte sochy. Jak byste se dostal k tomu, že jste začal tvořit dřevěné sochy? No, tak v podstatě práce se dřevem mi byla vždycky blízká. Od malička jsem jako vyřezával rodičů v dílně různými látky a podobně. No a potom jsem navštívil nějaké sympozium v podstatě úplně náhodou a viděl jsem tam borce, kteří používají právě pilu k vytváření dřevěných soch. Tak mi to celkem zaujalo a začal jsem se pohlížet nejdříve po nějaké pile elektrické, ale pak jsem zjistil, že elektrickou to úplně není ono, tak jsem začal s motorovou a snažím se to zlepšovat do dneška. Dokonce jsem se díval, že jste mobiliářem už vybavil i několik měst, je to tak? Je to tak, momentálně teďka udělám, když se teda bavíme o tom, tak opravuju havířovský městský betlem, který už se před zhruba 10 lety začal vytvářet, dneska má zhruba 50 soch. A za těch 10 let samozřejmě je třeba čas od času něco ponatírat, něco opravit, někde se něco ulomilo. Ale dělal jsem betlemy pro Český Těšín, pro Horní Suchou. Není to úplně moje sama práce, ale kolikrát jsem se spojil s více řezbáři a buď podle stejného návrhu, nebo podle každé vlastní tvorby vytváříme různé akce. Jak vysoké jsou třeba sochy v takovém betlému? Různě. Já nejsem úplně megalomán, takže samozřejmě jsou lidé, kteří chtějí jako extrémní velké věci, nicméně je třeba si počítat s tím, že ten betlém, dejme tomu 11 měsíců v roce, je někde uschovaný, skladovaný a je třeba s tím betlémem taky umět manipulovat, takže optimální jsou, dejme tomu 160, 170 max, jo, protože potom už když s tím musí člověk manipulovat ve dvojko nebo nějakou mechanizaci, tak už je to komplikovanější. Jak dlouho se to vyrábí, takovýhle betlem? No, tak většinou z ty první sochy, které v podstatě, když se tady bavím o tom havířovském betlému, který teďka tady mám téměř před očima, tak jsem vytvářel, já nevím, jednu figuru, dejme tomu 14 dní, no ale postupem času, jak se člověk zdokonaluje, tak dneska jsme s nějakou skupinou sehraných řezbářů schopni vytvořit městský betlém, dejme tomu za 3-4 dny, který bude mít součástí, bude 5-6 figur. Takový ten základ. A je třeba možné mít i na své vlastní soukromé zahradě vaši sochu? Určitě dá se to. Ten postup je následující, že v podstatě ti lidé mě kontaktují, řeknou ideálně, když mají třeba představu, co by asi chtěli, jak ke kterým směrem se mám počínat, no a potom vytvářím grafický návrh, bavíme se, kde ta socha bude umístěna, jestli v interiéru nebo v exteriéru, no a pak už se bavíme o velikosti a o ceně samozřejmě a o termínu. Kdyby vás teda chtěl někdo kontaktovat, respektive kdyby se nejdříve chtěl podívat na, na ty vaše výrobky, tak jakým způsobem to může udělat? Máte internetové stránky pravděpodobně? Určitě internetové stránky čestmirsliva.cz, no a potom to je asi nejsnadnější, protože těch řezbářů je spousta, každý v podstatě má nějaké vlastní představy a lidé si můžou vybírat, koho chtějí. Nicméně pokud by měli zájem, tak je můžou buď to telefonicky kontaktovat nebo mailem a můžeme dál pokračovat. Čestmíre, děkuji za dnešní účinkování ve zlatých českých ručičkách. Popřeju vám hodně štěstí. Ať se vám daří. Já se někdy teda stavím a mějte se krásně. Naschledanou. Děkuji moc krát. Naschledanou. Jsme Blaník a hledáme zlaté české ručičky.